Pojďme vám všem. Rok jsem rokem sešel a jsou tady opět hody a dožínky ve starém Plzeňkově a já vás ještě jednou vítám a přeju vám krásný sluneční den. No a v tuto chvíli za chviličku začne ten správný dožínkový pořad. Nicméně ještě předtím je potřeba ty hody a dožínky v roce 2023 jaksi oficiálně zahájit. K tomu je ale zapotřebí, aby to udělali osoby daleko povolenější, takže mi dovolte, abych sem k mikrofonu na jeviště pozval starostu starého Hrozenkova pana Jana Rapanta, také náměstek ministra zemědělství pan Miroslav Přivánek. Dobrý den i vám. Pane náměstku, prosím. Dobrý den vám všem. Já bych vás rád pozdravil nejen jménem svým, ale hlavně jménem nás všech z Ministerstva zemědělství České republiky a samozřejmě jménem pana ministra zemědělství Marka Výborného. Scházíme se tady na dožínkách. Já bych vám chtěl s úctou, pokorou a opravdu s obrovskou poklonou poděkovat vám, zemědělcům, za to, co pro nás, obyčejné lidi, kteří chtějí ráno snídat, obědvat a večeřet, kteří potřebují uklidit své potřeby, se najíst, protože díky vám, zemědělcům, to jsme schopni. Vážené dámy, vážení pánové, milé děti, vážení hosté, dovolte mi, abych vás taktéž přivítal jménem svým i za celou obec na zdejších hodech. Mnohé už bylo řečeno. Já teda bych rád taktéž poděkoval i dobrovolníkům, kteří se podíleli na krásné výzdobě, tak personálu na přípravu této akce a nezbývá, než vám popřát příjemnou hodovou zábavu. No já za nás za všechny poděkuji, jak panu starostovi, tak panu náměstkovi. Pánové, klidně jdete místo v hledišti, protože za chviličku začne ten hodovo-dožínkový. Milí
hospodáři, dnes jsme vám už dokončili a přišli jsme, aby jsme jich s vámi společně oslavili. Ponáhlali jsme se od ranej rosičky, porůčavách, zvědní až do božej nocičky a všetci společně jsme se starali, aby jsme boží úrodu do stodoly dostali. Milí gazdo a gazdino, príjmite od nás tento dar, který vyrostl z úrody zemskej, rosy nebeskej, tichého vetríčka a teplého deštíčka. Kelko je v tento venci plásko, telko nech sa vám rodí mandelo. A kelko zrnéček, telko meriče. Vinčujem vám z úprimnosti, ve stodole, na poli a i chléve všetkého dohojnosti. Milá chaso, kosci a rodebračky, děkujem vám za vašu pílu a robotu, že jsme stihli šťastlivo všetko v Božej pokosic a dosledol za dnes. Tež vám děkujem za tento pekný dar. Dzievkám vinčujem, aby pekných šikovných mládzencov si našli, dobrých mužov dostali a furt pekné boli. Mládzenci, aby žili bez starosti a len v samej radosti. K tému nech vám dopomáha Pán. A já vám vinčujem, aby jsme se na tak rok všetci pokojí a bezdraví zase zešli. Dnes sa veselce, tancujce, zpěvajce, čo hrdlo ráčí hodujce. A dožinkový venec dáme v izbe zavesit, aby jsme sa ním po celý rok mohli češit. A abyste vedeli, že aj my vás rádi máme, tož príjmice od nás tento koláč žňový, který je pro vás nachystaný. Milí hospodáři, já vám za všetkých žencov pěkně děkuji. Muzigo a včel solo pre gazdu a gazdinu. A všetkých vás, včele vám pozývám do hospody na muziku. Čo som sa rozenka navadova, čvarného dieťaca nadimova, a to za to, kde som na to, na svojich čižmíška rozatova, a to za to, kde som na to, na svojich čižmíška rozatova. Přátelé, kasa předala dožínkový věnec gazdově a gazdině jako poděkování za úrodu a samozřejmě také poděkování za jejich péči. Naopak gazda s gazdinou poděkovali kase za jejich práci tím, že umožnil zábavu muziky, obstaral občerstvení. No a jak to potom pokračuje dál, to uvidíte v následujícím pásmu v podání kulturního souboru Popolničár i s jejich muzikou, kde smím opomenout, že na postu primáře jsme Julián Bodnár, Julián Jasmen Zamálej, aby viděli, který to je ten primář, tak to je on. A samozřejmě nemůžu zapomenout na nestora muziky a vlastně vedoucího souboru Popolničár Jana Rapanta, který v letošním roce musel projekt
A potěšil se. Stejně tak samozřejmě musím zmínit paní Rapantovou, manželku Rapanta, která tak bez ohledu na zdravotní stav, protože vím, že po operaci nohy prostě musí přijít a není možné, aby soubor vystupoval bez její přítomnosti. Takže ještě jednou přivítejte a pozdravte soubor Kopaničák! Starý kotrmelec a jednu štáplnu bude cucka celý večer. To je hrůza. Zbežke boli vody, všechny hospody boli plné. Šajel hlutí jako maku, tam tam bol jako vůle. A včil, když víte, nikdo. To je... No, a za kým za tebou by snad zišli? No to já vím, to já vím. Okolo kopánky kotulajú sudy, není tam mládenca, který sa mi ľúbi. Našlo by sa našlo, mala jakých sedem, a to by sa vybral ten susedov jeden. Vybral, ale na nedelu, keď si on obleče mechovú košelu. Mechovú košelu, ze špagátu plovu, lečí za Mariš. Vítajte děvčence, došlice do hospody, to je dobré, to je dobré. No pikluje, keď budete tancovat, aby se vám krtaně lepili, je to jakého si čeho si nanoseného hory. A to se mě pýtáte, kde jich máte? No len aby to bylo dobré urobené, lebo vím, jak to doma zametáš, nic moc. Prídi, prídi, šo najpišný, já ti dám kerenko, španí, šo hajenko, predám čišmi, aj sluchničku. Já ti dám kerenko, španí, šo hajenko, zvi z kerečku, na hrozemskej veži zlatá. Hej, keď s tobou môj frajer,
říct, že jste došli. Kde jste byli do Čilušku? Co jste robili? Ale hen tam, na Rackovi, krava se mi zabehla. Čo rečnuješ? Však ty žádnou kravu nemáš. Ale mám. Máš? Mám. Pozaj? Mám dve. Dve kravy, pozrime sa. A našol jsi? Ale radšej ulejce. No, chlapci moji, veľko vás je. Vám ešte uleje, ale najprv zaspievajte nejakú hodobu, ináč nič nebude. Muzíko, tú hodobu. Hody, hody, hody sú, hej, hody, hody, hody sú, dajte nám niečo na
Jerečku Milšu, čo mňa budze verne milovať. Juhu!